Čus, já vás zdravím od dnešního videa. V dnešním videu se opět pojďme do Snowball. Nebylo tady video dva týdny, jako se mi nechtělo a mám docela dýmu, jsem docela nemocnej, takže se to omlouvám, ale taky nic jsem nesliboval, říkám, že to natáčím prostě, když se mi chce, takže když píšete, ať něco natočím, tak se tomu ani nedivte. Chtěl jsem nebo plánoval jsem natočit video vlastně zvenku, udělat nějakou challenge venku, prostě měl jsem i vymyšlený, mám i vymyšlený nějaký challenge a chtěl jsem to zrealizovat, bohužel jsem to neudělal, jelikož prostě na to není čas a když už je, tak určitě se mi nechce jít si kopat a natáčet video prostě někam jinam, jo. Protože mám každý víkend zápas, dejme tomu tento víkend zase, jo, takže v sobotu i v neděli mám zápas a když pak mám si někam jít ještě kopat a to video by nebylo jenom tak na chvíli, trvalo by mi to třeba díl, než by se mi to povedlo. Tak je to samozřejmě horší, ale dneska se máme do Snowball, takže přibyly tam nějaký nový eventy, který jsem zjistil, protože tam byl nějaký top transfer nebo něco takového. Já jsem to hrál, jenom to skončilo a stejně bych měl asi nějakou 90. Já jsem to pak ani neodezdal, protože jsem to prostě zapomněl. Teď tam je furt Champions League a přibyl tam Spring Showdown nově, jo, takže může dát like, může dát odběr, pokud ho tady ještě nemáš. Pokud je další videa, určitě tak dej like a jdeme na to. OK, už jsem takhle ve hře a můžeme vidět klasicky, že tady je furt Champions League vlastně tady ta tématika toho a máme tady vlastně Champions League a Spring Showdown, jo. Můj tým, nevím, jestli se nějak zlepšil, ale má to 100 overall a 78 chem se tam zlepšil, asi myslím určitě, ale vlastně by rating nevím, ale myslím, že ani nějak ne, ani nějaký nový hráč tady nepřibyl. Myslím, že mi padly nějaký hráči, jeden mi padnul, nějaká 89 kromě celkovýho, 87, no akorát z týmu of the week, Pickford 84 a David Silva 87, jinak nic novýho mi vlastně nepadlo, jo, dejme tomu. OK, já nic nevím, co je v tom Spring Showdown, je to prostě velikonoční event, ale pak se na ně podíváme, než jdeme do Champions League. Jestli tam něco mám, jestli tam mám nějaký nový věci, jo, a zase tady je tady ta group, to ani pak už skoro nehraju, já říkám, prostě mě to zase trošku přestává bavit, takže to prostě netrojhardím tolik, jak jsem říkal na začátku, takže čas od času si to zapnu, ale není to fakt tak, že bych si sednul a šel si to zahrát, to se radši zapnu prostě tady ten Xbox za mnou a hraju tady FIFA, když už, jo, to je prostě pro mě jednodušší. A co tady dalšího, tady si to nemůžu odevřít, určitě to všichni znáte, prostě už je to tady dlouho, takže nějak vysvětlovat to nemá cenu, si myslím. Maximálně, samozřejmě skill gamy a zase tady ty peky, takže se odevřeme dva peky, uvidíme, jestli se nahoru poštěstí, jestli tam nebude walkout, jsou to oba peky odevírám naraz, ani prd, jsou tam prostě coiny a group pointy, takže zase nic, tady jak jsem na tom, tady mi zbývá ještě hodně, takže bohužel to mi nedá, samozřejmě pak tady mám ještě nějaký day skill gamey, můžu si dát penalty box, abych měl ještě jeden pack, takže jdeme si dát ještě rychleji sestřelování boxů skill gameu. To tam splněno, easy samozřejmě, boombox, nebo jak se to jmenuje, já jsem řekl penalty box, ale ono se to jmenuje skoro stejně. Takže máme UCL tokeny, další už dát nebudu, protože prostě nevím, tak tam musíme dát zápas, tady bych se mohl samozřejmě dát tady to, ale nevím, jestli by mi to nedalo, by mi to ani na tamten pack, kde mi padne zaručený hráč, takže to necháme bejt. Jdeme si uložit ještě jeden pack, zase coin offerku beru jakoby, ale třeba se poštěstí a bude tam hráč, ne, zase to stejný co minulý pack. Takže tady opět se nám nepoštěstilo. Ani nevím, koho jsem chtěl brát, myslím Matipa, nevím, jaký je týl, tady v tom je. Samozřejmě ještě bych to musel odevřít třikrát, myslím, jestli počítám, že to je jedno. A jako nepadlo mi tam nic, padlo mi tam Kondogbia vlastně maximálně a padlo mi tam dvakrát ty vole Calabria, takže to je všechno, co mi z tady toho peku padlo, jo. Jinak je to pěkně na prd. Pak tady UCL turnament, to ani nevím, jak tam na tom jsem, jo, to je tohleto, Round of 16, už jsem taky ukazoval, takže to z Champions League eventu, jestli vám někdo padl zase nějaký zajímavý, tak mi to můžete napsat do komentářů a my jdeme do Spring Showdown, což je vlastně velikonoční event, téma Velikonoc vlastně, který teďka je. A máme tady tohleto, jo, já jsem to odevřel teďka poprvé zase, kámo, po třech dnech, takže jsem ani nevěděl, že tam je nějaký nový event. A máme tady nějaký zase skill gamey zápasy a za to získáme nějaký odměny borci. Máme tady na konci Valverdeho, Azmouna a Ospinu a 2 miliony coinů. Kolik na to potřebuje jeden unlock a to jako když to celý odehrám, tak prostě to fakt jako když vyhrám, jako když vyhrám tu skill gameu, tak dostanu hnedka Pavouna, jo. Mi chceš jako říct. Jo, ono se, no mně to přišlo nějaký divný. Je to za nějaký body tady tyhle, ty, to můžu hrát, showdown ticket. Takže musíme zjistit, kde získáme showdown tikety. A tady hnedka, showdown ticket 1 a spring basket. Jo, free, to se obnovuje po nevím kolika hodinách, protože mi to se obnoví za 4 hodiny, takže předpokládám jenom za 24 hodin. Takže máme showdown ticket a v tuhle chvíli můžu se hrát pro mě skill gameu. A když to nedokážu prostě splnit to skill gameu, tak mi to vrátí ten ticket a budu to hrát to znova, dokud to prostě neudělám. A pokud se mi to podaří splnit, tak dostanu 25 000 coinů a asi toho pavouna, jestli se nepletu, nebo já nevím, jak to funguje.
jsou to přímáky, jo, kopu to se stoličkovem, takže doufám, že tam proměním a spojím to na první pokus, první přímák zatím na prd, druhý přímák, už je to gol a nám stačilo střelit jeden gol, takže to máme splněný, je to samozřejmě easy to tam psalo, takže aspoň jsem to tak splnil, na první pokus, máme tady 25 tisíc coinů a pavona nemám. To je jak možný, to jako musím celý dojet, abych si mohl vzít jedno z tady těch, a to je píčovina, abych si vzal, měl na výběr mezi Ramosem, ty vole, a 600 tisícema. No nevím, můžete mi napsat, jak to funguje, protože nevím, pak si samozřejmě můžu koupit ty tikety, ale můžete mi napsat, jak to funguje, jak získám tady třeba toho pavona, když já mám nějakým způsobem nepotřebu. Ale mi přijde mi divný, že až dojde to řadu, že byste si vybrali jednu odměnu z toho, to mi přijde nějaký divný, takže to asi ne. Protože určitě si nebudete vybírat mezi pavonem a Ramosem, no to by si to pavona nikdo nevybral. Máme tady ještě druhou sekci a to je Egg Hunt, neboli hledání vajíček prostě. A máme tady, jo, já mám basket a můžu tam dostat Lirolu z Marseille, prvního obránce, 89, a nebo 75 tisíc, nebo 200 skill boostů. Tohle to nevím, co to jsou nějaký vajíčka, který nevím, jestli získám, nevím kde. Jo, to je taky v tom. Eggshells a nějaký zase coiny, skill boosty. Takže vybereme si něco, vezmeme si tady třeba birdhouse, ptačí dům, se odevřem a uvidíme, co tam bude. A eggshells jedno a spring basket, takže se nám to vrátilo. OK, to je docela dobrý, si myslím. Další byl nevím co, kámo, ale odevřem to, ale jsou tu 30 000 coinů, to není úplně fajn. Co to bylo? Picket fence, tak nevím, co to znamená, ale podle obrázku nějaký plot, takže jdeme odevřít po druhý. A jsou tam skill boosty, takže to nám tady ten moc nevzali, takže ještě máme 4 tady ty košíky, odevíráme další pack a jsou tam zase skill boosty. Tak jdeme zpátky do domu, ty vole, protože tam to bylo nejlepší. Tak pojď, splnili jsme nějakou mistletones a zase eggshells a zase sprint basket, ty vole, to mi neříkej, že mi to dvakrát padlo na stejném poličku, ty vole, si to tam padne potřeba, jak je to buglí. No už jenom eggshells, mám 3 eggshellvy. A to za to si pak můžu koupit Spring Basket za 4. OK, takže ještě jeden a budeme mít ještě jeden, ale mám poslední dva. Mám poslední dva tady ty košíky. Takže pojď. A tak to nic. Tak, že by se poštěstilo tady zase, to už mi přijde nějaký divný. Kámo, že to padá furt tady, ale... Jo, a Spring Basket znova, tak pojďme znova. Pojďme, Lirolu. Ne, jenom Actions a zase Spring Basket, kámo, tak já budu klikat furt tady, no má, ať to padá naštěstí, když to bude takhle padat. To bude fajn ještě, pojď ještě a už jenom Excels, takže 6 Excels mám, takže si pojďme vzít tady jeden košík za tady ty vajíčka nebo co to je, kámo, to jsou názvy, ty vole. Pojďme si vzít tady zase ptačí dům, třeba tam bude zase Excels, tak pojďme, padne tam vajíčko a je tam i Spring Basket, ty vole. A proč mi tady padají všude skill boosty a tady mi prostě padá prostě ty vole furt stejný vajíčko. Vajíčko logicky, jelikož je to ty... Už jsem myslel, že tam je víc logicky, když je to vlastně jako ptačí dům, tak vajíčko by asi měl padat nejvíc na tom, tady to bylo napsaný, se mi zdálo na... No. Tak pojďme zkusit tady watering can, konvici, jo, klasickou na vodu, tak pojďme. A zase basket a skill boosty, OK, tak dáme ještě jednou tu konvicu a uvidíme, co tam bude. Tak pojď. A 45 tisíc a opět Spring Basket, ty vole. Dobrý, zatím to tady docela killim, tak pojďme, myslím to umc, 3 už mám odevřenou a eggshells a dáme to na další Spring Basket, tak já tady přežívám ani nevím jak, ty vole. Pojďme si koupit za další 4 eggshells, další tady ten basket, ze který můžeme odevírat tady ty kravinky, dáme plot, myslím si, že ty vole mi to ukončí tady ten plot, ale tak pojďme. No, ano. No, skill boosty a hovno. No, a koukal jsem tyba, že mám 9 999 322 korun. A to je docela zajímavý, chybí mi tyhle tisícovka ani ne, tyhle 600 nějakých, 600 tyhle tady těch peněz a budu mít 73 a budu mít 10 milionů. Kolik nám padnou? To je dobrý, tyhle ze 60 plus hráče. 100 tisíc, takže budeme mít už 10 milionů, paráda. OK, za to mi můžete napsat, jestli mám udělat nějaký nákup, protože ano, můžu, ale já nevím úplně koho, aby se to vyplatilo koupit vlastně za 10 milionů nebo za nějakou menší částku. A tady co? Tady to ještě nemáme. My se tu 4 a pak tady je Defu. A ty je Andrej. A samozřejmě výběr tady těch hráčů. Milinkovič, Savič, Zahav, Rafinha.
A Nakata je na konci, jakoby na konci ten hráč a 2 miliony samozřejmě jsou na konci, no. Takže tohle to je z toho velikonočního eventu. Ani se nevěděl, že tam má bejt, ale yes, je tady. A ještě jsem si vlastně vzpomněl, že zmizeli v tady FIFA jakoby reklamy, protože dříve jste si mohli kouknout na reklamu a dostali jste nějaký privilegia, jakoby že vám padly tady ty hráči, teda hráči, že vám prostě padly další třeba věci k tomu, abyste mohli dát týka další skill gameu třeba, jo, prostě staminy. A to tady ani teďka neřeší staminy, no, takže tady změněný. Ale napište mi prosím vás do komentářů, jak se získávají tady ty dárečky, protože to je prostě unlocked a já tady nevidím nikde, proč je to unlocked? Jak kdy to bude, ty vole, nebo... Kdy, teď je to locked, já to potřebuji unlocked. Vlastně já říkám hovno. No ale jak to odemknu? Tady že jdu nakonec, tak dostanu tady ten jeden výběrový tvé bod a za to si vezmu tady jedno z těchto těch 4 věcí, no. Ale víc nevím, ty vole borci. Víc jsem nezjistil, takže pojďme ještě se podívat k nám do týmu, jestli tady nezlepšíme nějakou skill boostu, asi ani ne. No mám 10 milionů, jak říkám. Můžete mi napsat, kde je nějaký tenhle ten hráč, kterýho tyho bych mohl koupit. Nevím kámo, možná to právě vím, že tam byl, když jsem koukal, tak tam byl Dani Alves dříve na pravýho obránce, ale já jsem nevěděl, jestli se mu koupit 90-kovi, nevím kde teďka byl, jo, v League Tour. Jestli tam bude, tak ho třeba vezmeme, jestli tam nebude, tak už ne, ale já mám pocit, že tady už nebude. Je tady ještě. Dani Alves 90 rating karta. Je to pravý back a není úplně nějakým způsobem rychle, hele, začala liga. Taky za to omlouvám, že ji třeba nezapínám, asi bych tam měl někoho pověřit, takže třeba jednou z někoho z vás, kdo jste v lize, udělám admina, aby zapínal tu ligu, takže jenom pro zapínání ligy udělám, protože to nezapínám úplně většinou, no ale jako nemá špatný staty, ale nějak rychlej, tyhle, není úplně, víš co, no, akcelerace, tyhle sprint speed, já nevím, jestli je dobré, jo, a nevím, jak dlouho to končí, se podívám, jestli to má cenu čekat, ukáž. Za 4 dny, tak když tak mi napište do komentářů, jestli bych ho měl vzít, pokud ho ještě tohle video nevezmu. Ale pojďme se podívat ještě na staty Bejerina, to jsem si mohl mimo kameru taky podívat na ten FIFA renders, jak to tam vypadá. Protože teďka musím porovnat, aha, tak to se asi úplně nevyplatí, no tak to asi úplně není dobrý, se mi zdá. Já si radši nechám Bejerina kámo 87 rating, protože mi se to nelíbí úplně, ty staty toho daného Alvéše, i když je to 90 rating karta. No, takže tohle to jsou ty eventy, které jsou Champions League za 13 dní, to samý Spring Showdown a pak tady jsou samozřejmě ty eventy, které tady už jsou. Ještě tady je Challenge mod a to je asi zápas, aha, head to head, klasický a challenge, jo. Kdybych si hodil ještě head to head, jestli to budeme klid, tak si dáme head to head, kutiva, a reopens, takže je to zavřený. Bohužel, aha, pět hráčů UCL, to ani nevím, jestli mám v týmu, ty voho. No a tam to jsou pak už zápasy, takže tohle tu tu chvíli hrát úplně nebudu, půjdeme se podívat na market, co tady můžu vlastně sehnat za ty voho za 10 milionů, protože jako není to úplně málo, ale není to ani hodně, co si budem. 10 milionů kámo, ošiče 90 na to vidím, no takže pojďme se podívat, že kde to je, position, co oni tady zase vlastně odstranili to, že 10 milionů tam nemůžu dát, no tak kámo, na co tady mám kliknout jako v tu chvíli, jako nejvíc bych potřeboval asi CBčko, RBčko, CMko, to asi všechno, jo. Takže pojďme se podívat. Jsem tady nabízen na tom marketu a my dáme od nejvyšší takhle. Ty pičo, aha. No takže 10 tisíc, jdeme hledat teda 10 milionů. No takže 10 milionů je tady kdo? Valverde, a na něj jednou ještě nemáme, má 300. Koulibaly 93 rating karta. Fú, za 9,5. A mohl bych ho koupit za 9,93, ty jo. No je to zajímavá karta Koulibalyho, Toni Kroos, 93. Z Karnibalu weak foot 5, ty voho, right foot taky 5 samozřejmě, jenom je celá pomalej. Ale to nevadí úplně, ale jako jo, defenzivu úplně nevím, jestli bych takový, a tady nějaký šarlatán, nebo co to tam je, Carlos Soler, může být taky zajímavý. Ale jako jo, jde to, ale tady se já Soyuncu, no, levnější, ten může být možná i lepší, nebo tady ten Versimo, nebo jak se to jmenuje. No jsou tady i větší pak, no Carvajal kámo za 6 milionů. Aha, co tady je dál, ještě nějaký velký rating, tady není. Dani Alves zase, ale to je ten za, stojí milion, jo, tak to není úplně moc, no. No, takže tady jako úplně nic není, takže pokud máte nějaký uvěřený hráče, který bych si ho měl koupit do těch 10 milionů, tak mi můžete klidně napsat do komentářů, pokud víte, že třeba dobrý, nebo kdo by mi sednul tady toho týmu, protože jo, říkám, CM-ko asi místo toho Barely nebo Gersona, nebo místo Boyaty, a nebo místo Bejerina, jinde asi zlepšat v tuhle tu chvíli nepotřebu, maximálně třeba ještě Golmana, jo.
Kurtu, ale zatím jako Kurta v pohodě má link s tím Bojatou, takže uvidíme, kdo by tam když tak přišel, nebo koho byste jí poradili. Takže takhlec a já jenom doufám, že se vám dnešní video líbilo a byl to vlastně o tady velikonočním eventu, o který jsem ani nevěděl, kámo, že tam byl, ale je tam, viděli jste to, takže mi můžete napsat, jak to tam vlastně funguje, protože kámo nepochopil to s těma dárkama. Takže určitě, jestli se ti dnešní video líbilo, dej tady like. Pokud ještě u něm nemáš odběr, tak tady můžeš dát odběr, pomůže mi to strašně moc. Můžeš mi tam napsat teda něco do komentářů, co jsem chtěl, nebo jestli máš nějakou otázku, něco na mě, v popisku je můj Instagram, kde mi můžete dát follow. A já vám děkuju za sklínutí dnešního videa. Jak říkám, chci natáčet videa zvenku ještě, takže uvidíme si o prázdninách, abych sehnal kamarády, aby jsme měli čas, protože fakt každý den v týdnu i vlastně o víkendu máme zaplněný my s fotbalem jakoby. Takže bohužel, ale mám to rád, takže říkám, volnočasově točím, jo, takže volnočasově borci. Děkuju vám ale za vaši podporu a u dalšího videa.